Ronaldo. Asi v poháru proti Olomouci z Vápna z Voleje. Asi Sparta. Maser. Asi řízek s bramborovým salátem. Hodná, tolerantní. Samozřejmě hezká. No býval to Manchester a Real. Martin Lukáš. Tak já poslouchám hodně rap, hip-hop, takže já nevím, teďka Rytmus, Hector, Kali. Že si asi docela křubu prsty rukou. Facebook, Instagram. Otočit. Pravačka. Tak teďka já mám malou dceru, takže hodně s rodinou a s malou dcerou.